Vyhlášení výsledků ankety Sportovec roku 2023 města Březová u Sokolova se uskutečnilo ve středu 20. března v hlavním sále zdejšího kulturního domu. Úvod obstaral saxofonista Ladislav Reismiller, kterého na pódiu vystřídal tradiční moderátor večera Lukáš Solar. Ten kromě diváků přivítal také hosty z řad zástupců města, kteří během večera předávali ocenění sportovcům. Na začátku každý z nich popsal krátce svůj vztah ke sportu, a to včetně starosty města, který se dlouhodobě věnoval volejbalu. Ale jinak jako největší láska byla atletika. Tam je provázela vlastně od základky až na střední školu. No a před vojnou jsem si ještě splnil cíl a skákal jsem s padákem, takže jako to byla jedna další velká láska a to je tak ze sportu asi všechno. Oproti předchozím ročníkům, kdy se oceňovalo podle kategorií a jednotlivých sportů, si letos pořadatelé vybrali jiný systém. Nominovaní si pro ocenění přicházeli po skupinách podle abecedy. Jako první tak přišli za silový víceboj Jakub Belanec, fotbalista Pavel Boukal, florbalista Tomáš Brandl, sálový fotbalista Petr Brláš, karatista Martin Březina, fotbalisté Matyáš Bubeník a Martin Bystrý a za sportovní gymnastiku a sálovou kopanou Adam Darjanin. Ceny převzali z rukou radního Josefa Brandla. Další radní Březové, Vladimír Hora, pak předával ceny druhé skupině sportovců. Mezi nimi byli fotbalisté Jan Darjanin, Ondřej Drechsler, Jan Drenka a Jakub Hora. Střelci z Praku Josef Dubský a Pavlína Hiblerová, karatistka Tereza Hadáčková a atlet a silový vícebojař Filip Hora. Třetí skupině sportovců předávala ocenění radní Květoslava Šafnerová. Ceny obdrželi atlet a sálový fotbalista Matěj Hradský, atletka a florbalistka Emma Janů, atletická funkcionářka Petra Karmazínová, všestranný Ludvík Killinger za atletický čtyřboj, silový víceboj a sportovní gymnastiku, fotbalista Adam Klíma, sourozenci Anna a Jan Krajíčkovi soutěžící v atletickém čtyřboji a florbalista Martin Královec. V programu se poté představil několikanásobný mistr světa a Evropy ve freestyle footbagu Jan Weber. Ten předvedl několik zajímavých triků a pobavil publikum. Dalším sportovcům předal ceny místostarosta Sokolova Jan Picka. Uznání získali hokejista Vojtěch Krása, karatista Daniel Krhut, fotbalista David Kursa, spolužáci z 8. třídy a siloví vícebojaři Richard Kůta a Petr Macháček, sportovní gymnastka Sofie Machálková, atletka Penny Makovičková a funkcionářka hasičského sportu Lenka Marková. Z rukou ředitele zdejší základní školy Jiřího Daneše převzali ocenění fotbalisté Tomáš Martinec a Michal Slabihoudek, atleti Šimon Niebauer a Roman Schneider, dále sportovní gymnastka Nela Petričáková, Jaroslav Pudil za atletický čtyřboj, silový víceboj a sportovní gymnastiku, Martin Cinkule za atletiku a sálovou kopanou a Natali Strmisková za atletický čtyřboj a florbal. Jan Weber předal ceny další skupině, ve které byli atletický vícebojař a sálový fotbalista Matyáš Šedivec, fotbalisté Martin Šeliga a Otakar Šimůnek, sportovní gymnastky Melisa Šeligová a Zuzana Šihovcová a karatisté Jakub Šiška, Jakub Šiška mladší a Radek Tyrala. Poslední skupina převzala ocenění od starosty Březové Jaroslava Bělíčka. Mezi ně patřili fotbalista Pavel Veselý, silový vícebojař Lukáš Vopat, karatista a funkcionář Vladimír Vrabec, silový vícebojař a sportovní gymnasta Kristián Zahorulko a florbalista Roman Zápolský. Na závěr ukázali své umění členky taneční skupiny M-Dance pod vedením Markéty Šímové. Pro oceněné a jejich doprovod pak pořadatelé nachystali pestrý a chutný raut.